psychopati, ale právě se nacházíme před jedním bárečkem Embargo v Pardubicích. Mě volal kámoš, že tam je ta sračka Mike Pán. Anži, znáš ho? Ano. A dělá tam machry. Říká, že tady bydlí psychopat Bejr, čuráček a další nevím co za sračkovidní píčoviny. Takže, mě napadlo si za ním zajet a ať mi to řekne do očí. Anži, co si o to myslíš? Ale někdo volá mě kámoš, kterýmu 100% věřím, jo, takže to není píčovina. Nic, ale jdem se podívat, když tak ho třeba vytáhneme ven, nevím, kde bude, jo, takže normálně, hele, toč toho, normálně to furt to hoď. Točí na to. Ale nechápu. Nechápu, proč si mě bere do ručky? Jako, hele, nikdy jsem s tím neměl žádný problém. Zatím, čau. Čau. Ale buď to odrátěm ještě, když to cinkne. Dík. Bereš ty bezdomovce, já mám na to jiný pohled, takže... Asi se skončím, ty vole. Jo? Protože bezdomovci, ty to ani nevíš, to nestaduje. Už jsem skončil, jak to dlouho, asi že no? Žena to řekne, jak jsem s tím co tady skončil. Možná tak 14 dní. 14 dní, my jsme byli teďka na Ukrajině. No. A už jsem mi řekl, že bezdomovcům nebudu pomáhat, protože to jsou chcanky, zachcaný, vychcaný a nic z toho nekouká. Ale já mám jako, jednoho, kterého se jakoby starám. No. Teď jsme mu zajistili, jakože dostal. No. A to není chcanka? No to není, protože to je člověk, který normálně zaměstnával třeba 30 lidí a zkrachoval kvůli tomu, že stát s ním jako vyjebal. To je něco jiného. Ne, vůbec. Vyjebala s ním jeho účetní a stát po něm chtěl nějaký prachy na daně, že on dával účetní prachy, ona neplatila daně a jemu pak sebrali všechny majetek, protože dlužil na daních za ty zaměstnance, že jo. Takže jakoby to je podle mě něco jiného, než co děláš ty, že jo. No to určitě. Prostě ty jsi měl jako reality show, jakoby já mám to, že tomu tak, člověku... Právě, dělám to reality show, aby to trošku jako zábavnější. Ale jo, jako, marketingově je to super, ale já to nedělám kvůli jako sledovanosti ani marketingu. Ale zase jo? Taky jsme chtěli pomoct. Ale já chtěl jsem jim pomoct, měl jsem nějakou ideu a myslel jsem si, že to dej pomoct. Třeba ten Majsner, no. Jestli chce něco zahrnit. Já mu platil byt lidi a to ne, že to platil, nevím, kdo z Majsner prostě na kokot ožrali. Platil jsem mu, že nám může potvrdit 11 900. 4 měsíce jsem mu platil, všechno jsem mu zařídil, nábytek, nastěhoval. Prostě jak miminko, zařídil jsem mu dokonce všechno. A myslel jsem si, že tomhle člověku pomůžu. A ty ostatní jsem postupně sledoval, dával jsem jim oblečení a tak dále, když jsem viděl, že to je všechno k ničemu. A oni chtějí jenom chlastat a nechtějí z ulice a pak teda jim si to víš, on je vyjebal, požral jsem, protože chodí do práce. 3 měsíce, už 4 měsíce v bytě, měsíc do práce, ale oteplilo se a adios amigos, protože všem říkal okolo, že na to chtěje a čeká, až bude léto nebo teplo a jde do prdele. Takže já jsem zjistil, že týmní skupince, který pozorují třeba 15 bezdomovců, nelze pomoct, protože nechtějí.
No, oni chtějí na ulici. Hele, oni jsou to je jako problém, no. Já mám toho Václava, ke kterým jsem se dostal přes televizi, prostě já jsem s ním strávil jeden den, bavil jsem se s ním, on mě provedl vlastně tu jeho minulostí, mně se to líbilo, takže já prostě to dělám jinak, no. Teď o tom budu mít jako druhý díl, no. No tak to asi jeden, já nevím, spolika, možná přijet, můžu se celým seznámit. Můžeme spolu jako něco udělat, já s tím nemám problém, já za ním chodím skoro každý týden, ale jako netočím o tom videa, jako to prostě jsem měl jedno, to je celý. Prostě. Já jsem mu nakoupil věci, já nevím, jídlo pro psa, oblečení, dovez jsem mu to, to je celý paket. To je hezky, on má psa, jo. Pak jsem ho vzal normálně, jakoby, teď jsem ho vzal do optiky, protože má blbý oči, tak prostě mu udělali brýle zadarmo. Teď jsem zajistil, že vlastně na Slávy tam lidi budou moct chodit do obchodu a nechávat mu tam oblečení a on se jenom převezme a tak. Tak to je super. Ale vlastně zase... jako nevěnuju tomu moc času, protože na to moc času nemám, ale jako... Já jsem takový natáčel jeden podní, jak to šlo, dopředu mě jsem z toho radost. Já jsem to viděl, mě to nějak... I žena, to věřila, že to normálně ten člověk dá. Můj jezdil k nám normálně, jídla, káves, byl úplně v pohodě, sranděčky veselej, jenom že ho pak na tajničku fastal, jo, ne teda moc, a sralo ho, nejvíc to sralo, že musí být do práce. No a teď kde byl, pod mostem leží, vožali, postraně, jako všichni. Poznávají ho lidi? Ale poznávají ho, ale jak jsem přes to natáček, sejde z očí, sejde z mysli, a za chvilku je to taková tady celebrita, oni vlastně všichni, oni tam jenom seděj, co jsi videa neviděl, lidi přinesou víno, klasi kalibor, vyleje na zem. Před nima. Drobáky 30 korun málo, hodí na zem, takže už to přeháněli. Z toho důvodu jsem to i ukončil, jo. Když já bych to mohl samozřejmě nějak jakoby, trošku tou reality show dál víc, ale už mě to nebavilo, mě to iritovalo. A možná se k tomu vrátím zimně, ale spíš jenom natočím jejich život, jak třeba kam se dostali, dostanou se do prdele, kdo třeba umřel a tak dále, ale... A jakoby co budeš teď dělat toto kanále? Já nevím, jestli to můžu ještě prozradit. Jo, tak sorry. Já jsem to původně jsem chtěl normálně, že bych mučil Majka na díly. Jo, to znamená, že bych zkoušel různě třeba. Elektrický paralyzér. Ale já budu muset jet, tak to tady nějak dopovídej a dole je můj asistent. Počkej, to je skrytá kamera, ty vole. To je skrytá kamera. Jo, ty jsi normálně točil videoblog. Jo, točil jsi? No, jako točím odsaď videoblog. Takže zdravíme všechny fanoušky Majka Pan. Pohoda. Takže se jak se natáčí, jo? Jak to má rafinovaný. Zdravím. Já jsem to vypnul už. Jo, ne, to ne. To ne. A proč ne točíš? Normálně to nějak už je prvý, já videoblogy netočím. Já jsem produkt jako reklama na pojišťovnu, to je celý, já nepotřebuji udělat videoblog, jak jdu vole někam do prdele. Dobrý, hele, takže Angelina stopping a ještě pak dáme nějaké rozloučení a za chvíli. Tak já jsem dostal přes držku zase. Klasicky, díky. Takže lidi, my opouštíme tento báreček a pojedeme. Jenže podrž. A kam pojedeme? Dělat takzvané brikulky. A můžeme napovědět do... Kam pojedeme? Prostě bar? Ano. Kdy... Počkej, já se musím připoutat. Ty lidi, ono to tady pak hrozně... Jo, moment. Op, takže to budou brutální záběrosy. No, půjdeme se podívat prostě bar. Mike teda řídí. Mike řídí, takže nebude asi až taková prdlo. Hele, sleduj, už ho tam někdo zastavil. Asi ho tam poznali, klasicky. Počkej, zeptáme se. Chlapi, chlapi, hej chlapi! Neviděli jste tu sračku, Mike je pán? Jo, protože on měl nějaký debilní keci, víš, ta smrďák. Díky, že jste ho práskli, jdu na ně. Díky. Klasický udavači. Hele. Ten člověk tady je, já nevím, chvilku jde po ulici, kde skoro nikdo není a tady všichni normálně ho tady zdržujou. Počkejte, to je on? Jo. Ale takže tě práskli, jo? Práskli no, tě, já říkám, práskali, kde je ta sračka? Skočím, vole, kde je ta sračka, Mike, je pán? A oni říkali, tamhle je, a já říkám, dám do držky, oni ho jemu dej. Já jsem si říkal, vole, nechcete se vyhodit s Alešem? A on mi říká, no s ním mám, vole, to je tady místní hvězda. A říkám, tak sorry, jestli jsem tady. Jo, ty vole. Tady, já. Jasný. Ale jinak, já nevím, jaký máte názor na Majka, ale je úplně na pohodu. Jo, do tamtý čurákoviny, jak jste viděli, okamžitě šel, neměl s tím problém. Takže za mě úplně jako přesně, co má na tričku. Co má na tričku? Pohoda. Pohoda, tak asi na takový vlně naladěnej. Jo, určitě třeba lidi budete psát, že dělá si srandu z policie nebo já nevím, ze zákonu. Ale myslím si, že to má trošku i takový marketingový tah, jo, že on má nějakou tu... Zase ale nejsem úplně v tom zběhlej. Ty Anči, jsi v tom zběhla?
Ne. Já radši nic neříkám. No, zase a to nechci, jsem ráda. Nechci dělat chytráka, jo? To jsem ráda, no, že řídí. Jedu. Že řídí a nebo táčí mobil a říká, Anži, co na to řekneš? No, ale takže asi takhle, jo. My jsme si teda, on mi volal. Zase bychom řekli, jak to bylo, on mě volal. A říká, čus, jedu do Pardubic, máte nějakou action. On teda nechtěl být zveřejňovaný člověk, který za ním přijel. Můžeme říct, že přijel z dálky za ano. Velkou louží. Ano. Je to teda taky známý člověk a že tady má spicha a rád by se mnou pokecal a dal drink. Jo, protože my jsme v budoucnu nebo v minulosti už plánovali nějaké věci i do budoucna. Ale uvidíme, co z toho bude. Komu se Mike nelíbí, tak pak má smůlu. A takže dej stopping a za chvilku vidíte dost.